Dámy a pánové, já bych vás chtěl přivítat na přednášce klimatické vzdělávání, určené pro vyučující na druhém stupni základní školy, která reaguje na přijetí nového rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání a v jeho rámci na průřezové téma udržitelné prostředí. Na co se zaměříme, tak nejdřív se podíváme na to, jak to vlastně s průřezovými tématy v novém RVP vypadá. Pak už se podíváme na konkrétní očekávaný výsledek učení, kterým se tady budeme zabývat a který se týká klimatu. Podíváme se na jeho širší smysl a související teorii. Podíváme se na to, jakým způsobem souvisí a pomáhá naplňovat klíčové kompetence a další vzdělávací oblasti. Jak bychom se s ním mohli vyrovnat v praxi, jakými postupy, jak se organizovat výuku. A v závěru vás odkážu na související programy, materiály a další zdroje, které by s naplněním tohoto očekávaného výsledku učení mohly pomoci. Tak ve stávajícím tedy návrhu rámcového vzdělávacího programu tak se předpokládá, že budou tři průřezová témata, péče o sebe a druhé, společnost pro všechny a udržitelné prostředí. Všechna tři témata jsou provázána dohromady a jsou propracována na úroveň jednotlivých výstupů, či jak se tady říká, očekávaných výsledků učení. A kromě toho jsou samozřejmě provázány i na výsledky učení klíčových kompetencí a jednotlivých oborů, což znamená, že vlastně pomáhají naplnit, že skutečně provazují dohromady. Podíváme se na to, jak. Očekávaný výsledek učení, který se tady budeme zabývat, se týká druhého stupně a vlastně říká, že do konce devátého ročníku tak by žák měl prozkoumat a vysvětlit provázanost mezi klimatickou změnou, vlastním životním stylem, životem společnosti a ekonomickou činností. Pojďme se podívat na to, co se tím myslí. Výstup vlastně tak, jak je formulovaný, tak se snaží kultivovat dvě takové důležité obecné kompetence. Jednak schopnost systémového myšlení, tak jak je definované v evropském rámci pro environmentální udržitelnost, tedy schopnost vidět věci provázaně v kontextu, uvědomovat si vzájemné souvislosti, zpětnovazebné smyčky mezi nimi. No a jednak samozřejmě explicitně navazuje na oblast klimatického vzdělávání, tedy oblast velmi aktuální a diskutovanou. V této chvíli bych mohl navázat nebo odkázat na související videopřednášku zaměřenou na klimatické vzdělávání, ale tady si ní připomenu jeden snímek. Tady to jsou takové doporučené zásady toho, jak by klimatické vzdělávání mělo probíhat, na co by se nemělo zapomínat. A ty zásady, myslím si, jsou vlastně srozumitelné. Téma, tak jak je uchopené, tak by mělo být pro žáky relevantní, mělo by souviset s jejich životem. To znamená, tím postupem je propojit téma klimatu, klimatické změny, s životem žáků, s místem, kde žijí, s konkrétními problémy, které vidí ve svém okolí. Klimatické vzdělávání by určitě mělo využívat diskuze, hry, projekty, aktivní metody výuky jako takové. Měla by hledat prostor, jak propojit žáky s vědeckou komunitou, což samozřejmě ne vždycky jde, ale pokud se podaří, tak je to prima, protože je to vlastně prostor, jak ukázat žákům, jak vědci uvažují, rozvíjet jejich porozumění vědě, a taky třeba pracovat s různými miskoncepty, nedorozuměními, omyly, které žáci s klimatem spojují. Na součástí by taky měl být nějaký projekt, akce, kterou žáci udělají. Náš výstup, který teď zkoumáme, tak vlastně takový projekt neobsahuje, ale to je jenom proto, že vlastně v průřezových tématech najdeme tu příležitost k akci jinde. Vlastně jak pro první stupeň, tak pro druhý stupeň. Tady je vlastně výstup formulovaný a pozbuzující žáky k tomu, aby udělali nějakou akci na ochranu životního prostředí a podporu udržitelnosti. A to je vlastně i způsob, jak ty výstupy provazovat dohromady. Očekávaný výsledek učení, tak má samozřejmě celou řadu různých návazností na jiné části kurikula, jako jsou klíčové kompetence, zejména tedy kompetence k občanství a udržitelnosti, kde rozvíjí aktivní občanství žáků a samozřejmě odpovědné rozhodování jednání. Jedna kompetence k řešení problému, což se nabízí, tady asi bychom mluvili o kritické hodnocení, o řešení problému, a taky třeba kompetence digitální, protože součástí toho, jak můžeme výstup naplňovat,
tak je prostřednictvím aktivit, kterých ty žáci budou třeba pracovat s různými digitálními mapami nebo jinými takovými zdroji informací. No a celou řadu vazeb najdeme i na jednotlivé obory. Tady v tom vlastně náš výstup skutečně provazuje téměř celé kurikulum, zahrnujíc chemii, fyziku, geografii, přírodopis, ale taky třeba dějepis a samozřejmě občanskou výchovu. Asi bychom těch vazeb tady našli víc. Vlastně tou ambicí tohoto výstupu jak je skutečně vytvořit takový jakoby celek, jádro pro ucelené, provázanou, pro ucelenou provázanou výuku, klimatickou výuku na druhém stupni základní školy. A to už se dostáváme k tomu, jakým způsobem bychom tady mohli postupovat. Zase připomínám to, že vlastně jedinou závaznou částí RVP v tomto ohledu tak je naplnění samotného výsledku učení. To další jsou doporučení. Tak naplnění předpokládá tedy vytvoření nějakého provázaného celku tematického spojeného klimatu. To znamená, bavíme se tady o celku, který zase asi nejde naplnit prostřednictvím několika hodin, ale spíše spíše měsíců, roku či let. Celku, kde vlastně se klima objevuje v různých předmětech, což se i nabízí, protože jsme viděli, že v těch jednotlivých oborech na něho jsou souvislosti. Celku, v kterém se objevuje komplex různých aktivních metod, zahrnujících v různých fázích práci v terénu, dotazování se v komunitě, ale taky samozřejmě hry, diskuze, přemýšlení, práci s materiály a další. Příležitostí pro hodnocení žáků tady asi bude celá řada, včetně třeba hodnocení souvisejících znalostí, včetně hodnocení jejich případných zapojení do projektů nebo dalších aktivit. Tady se můžeme podívat na příklad programu, do kterého se vlastně žáci můžou zapojit. Několik takových programů ještě zmíním na konci přednášky. Programu Ekobadatele, který se vlastně zaměřuje na adaptační opatření. Žáci se v něm nejdřív baví ve škole o jaká adaptační opatření by mělo smysl přijmout v jejich okolí, či v okolí školy. Potom zkoumají přímo v terénu Jizerských hor efekt jednotlivých adaptačních opatření, které tam byly přijaty. V tomto případě šlo o to, že potok, u kterého žáci jsou, jestli jsou u rybníčku, ten potok úzký, tak byl v minulosti narovnaný, což vedlo k úbytku biodiverzity, pak se ten tok opět upravil a byl přirozenější, což zase mělo pozitivní důsledky pro vodní život. Žáci to vlastně zkoumají, baví se o tom. No a na konci vlastně odchází s tím, že si vybírají vlastní projekt adaptačního opatření, který by mohli se svými spolužáky ve škole realizovat. Doporučený postup bychom si tady mohl rozdělit do určitých 4 fází, s tím, že samozřejmě ty fáze jsou orientační a kromě těch fází, tak jsou tady nějaké činnosti, které se můžou a měly by se asi objevovat průběžně, jako je to průběžná reflexe toho, kde žáci jsou, jako je to třeba prostor pro práci s emocemi, který se může objevit v podstatě kdykoliv, protože pro řadu žáků je klimatická změna spojována s negativními emocemi, jako je úzkost, obava z budoucnosti a další. A jako je samozřejmě vyhodnocování toho, kde žáci jsou a kam by ještě mohli společně dojít i plánování dalších kroků. No a ty 4 fáze, myslím si, na začátku je velmi důležité, aby proběhlo určité naplánování, vytvoření vlastně koncepce klimatického vzdělávání na škole, plán, do kterého by bylo zahrnuto víc učitelů, aby si ujasnili, kdo vlastně kdy o klimatu bude učit, aby ta výuka byla provázaná, aby bylo zjevné, jak na sebe vyučující budou navazovat, kdy spolu případně budou přímo spolupracovat na nějakých menších celcích nebo na nějakých společných projektech. Určitě by si někde v tom celku měl objevit prostor pro formování žákovského porozumění klimatické změně, protože v téhle oblasti samozřejmě je spousta miskonceptů, omylů, které žáci mají, něco, co někde slyšeli od někoho nebo z médií, v čem mají zmatek, tak samozřejmě to je to, co by škola měla pomoct vyjasňovat. A potom ten celek předpokládá 2 důležité fáze. První, v které žáci budou mít možnost bádat a zkoumat, jak to je s klimatem přímo v terénu, v přírodě, prostřednictvím třeba badatelských metod. No a druhou, kde vlastně prostor pro takové badatelské metody se objevuje v souvislosti s hledáním a porozuměním toho, jak to vlastně vidí jejich spoluobčané, jak to vlastně vidí jiní lidé. Takže jak se o klimatu třeba píše, referuje, jak se o klimatu objevuje v médiích, taková řekněme společenská reflexe klimatu. Podíváme se na každou fázi malinko podrobněji.
No, jak může probíhat plánování celku? Tak pravděpodobně, tak se bavíme o tom, co by se měli udělat jako kolegové vyučující, jestli se tady bavíme skutečně o ujasnění si toho, co se na škole dělá, nějaká jako inventura, ujasnění si toho, kdo vlastně o klimatu učí, kdo vlastně je součástí toho týmu, aby mohl učit. Součástí nebo výsledkem toho je potom měl být nějaký plán a jeho průběžné reflektování toho, jak tedy vlastně klima učit. Není to samozřejmě tak, že by plánování muselo probíhat každý rok znovu, a to asi ani není možné, ale určitě by bylo fajn, kdyby tým průběžně reflektoval, jak klimatické vzdělávání na škole probíhá, jestli nejsou potřeba nějaké změny, inovace, tak aby to, co se třeba jednou nastaví, tak se rozvíjelo dál. Tady vidíme obrázek příkladu jiného programu, který se realizuje na druhých stupních základních škol Město do kapsy, koordinovaný ekocentrem Koniklec, který dává velký důraz právě na takovou tu fázi bádání v přírodě a porozumění klimatické změně, porozumění toho, jak to vlastně funguje, co vlastně všechno ovlivňuje v tomhle případě mikroklima v okolí školy. Fáze porozumění může zahrnovat celou řadu dílčích kroků a dílčích aktivit. Asi by někde na začátku, anebo třeba v průběhu, mělo dojít k nějakému ujasňování, co žáci vědí, nevědí a chtěli by se dozvědět, protože nemá smysl opakovat to, co vědí všichni. Na druhou stranu je velmi potřebné reagovat na to, co žáci nevědí, anebo v čem mají zmatek. V důsledku toho potom ta konkrétní práce se třídou se může třída od třídy trochu lišit, i když si nemyslím, že by ty změny tady byly tak veliké. Plánem tady myslím vlastně právě takové dílčí upřesnění pro danou třídu, pro danou skupinu, na co se soustředit, kdo co udělá. Tady ta první fáze by určitě měla obsahovat kromě prezentací, výkladů, toho, co žáci budou dělat spolu s učitelem, práci s textem, videem či s pozvaným expertem, tak by měla dávat i prostor pro samostatnou práci žáků, vycházející z toho, co tedy vlastně žáky zajímá, co by si chtěli samostatně nastudovat, co je potom chtěli ostatním prezentovat. No a určitě by bylo fajn, kdyby součástí byly i diskuze, hry, zejména třeba právě takové, které umožňují hledat vzájemné souvislosti a principy a propojovat problém se životem žáků, protože, jak jsem říkal, tak vlastně jedna z těch kompetencí na pozadí tady toho výstupu, tak je právě systémové myšlení a rozvíjení té schopnosti propojovat a hledat. No a klíčovou průběžnou částí tak je samozřejmě reflexe. Jak reflexe směřující, jak se porozumění žáků mění v průběhu, na co by se chtěli dál zaměřit, a také samozřejmě i reflexe případných emocí, které se u tématu objevují. No a zmínil jsem, že by celek měl určitě obsahovat prostor pro zkoumání toho, jak se klimatická změna odráží v přírodním prostředí. My jsme vlastně viděli ten příklad z programu Ekobadatelé, kdy žáci mohli přímo v terénu zkoumat efekty adaptačních opatření. Určitě je to i prostor pro nejrůznější experimenty, jako jsme viděli příkladu programu Mikroklima jako centra Koniklec. Určitě je to prostor pro nejrůznější badatelské aktivity a menší badatelské projekty, kterých žáci v reálném prostředí zkoumají, jak se klimatická změna projevuje nebo jaký dopad mají konkrétní adaptační opatření. A součástí opět je průběžná reflexe, tak aby ty experimenty, bádání, tak nebyly pro žáky jenom tou vzpomínkou na to, že teda něco měřili a hledali, ale aby si uvědomovali právě ty širší souvislosti. No a neméně důležitou částí tak je i propojení celku s tou rovinou sociální, tím, jak téma klimatické změny vidí lidé, ať už oni sami, to znamená prostor pro diskuzi o vlastních názorech, ale taky názory blízkých lidí, veřejnosti, ať už názory na klimatickou změnu jako takovou, ať už názory na konkrétní opatření, adaptační či mitigační. Tady to samozřejmě volá po nějaké diskuzi, volá to třeba po nějakých projektech menších, po nějakém bádání v terénu, anketách, dotazování se další. Zajímavou částí může být analýza toho, jak se klimatická změna objevuje v médiích nebo v sociálních sítích, kde vlastně by žáci mohli mít i prostor, aby se učili rozpoznávat, jaké argumenty jsou nekorektní, kde se objevují dezinformační postupy, kde se objevují různé argumentační fauly, aby vlastně nebyli proti dezinformacím, které se dnes tolik šíří, bezmocní. No a jako vždy, důležitou součástí je reflexe,
A důležitou součástí může být také napojení na jiný samostatně formulovaný očekávaný výsledek učení a akce pro životní prostředí, kdy tedy, podle které tedy by žák měl vybírat, realizovat a hodnotit určitou akci opatření pro posílení udržitelnosti. Existuje celá řada programů, které nám tady v tom můžou pomoct. Já bych zmínil pouze některé. Určitě bych rád uvedl CO2 Liga, program koordinovaný ekologickým institutem Veronika. Celoroční školní program, v kterém figurují žákovské týmy a které soutěží, ale nikoli spolu, ale soutěží s tím, aby dosáhli co nejlepšího výsledku. V průběhu roku vlastně zkoumají dopady klimatické změny na okolí a Českou republiku, vytváří pocitovou mapu a navrhují a případně prosazují různá zlepšení. Velmi zajímavým a propracovaným programem je program Společně proti suchu, realizovaný ve spolupráci Sdružení Živá voda a Vzdělávací a kulturní centrum Brumov. Je to celoroční program a myslím si, že v něm veliký důraz právě na to zkoumání vztahu klimatické změny a krajiny. Žáci se v něm učí tu krajinu zkoumat, jak už přímo z terénu, jak už třeba z prostřednictvím digitálních informačních zdrojů. Samozřejmě se dozvědí nějaké poznatky a učí se jednat s úřady a majiteli pozemků směrem k prosazování různých adaptačních opatření. Se zahraničních zdrojů bych vám chtěl odkazat tenhle, Cranky Uncle. Je to takový jako, možná trochu jako menšinový zdroj, ale zejména v oblasti, zejména tehdy, pokud byste uvažovali o vlastně zohlednění tématu dezinformačních postupů souvisejících s klimatickou změnou a chtěli učit žáky rozpoznávat to, co je důvěryhodné od toho, kdy ty argumenty důvěryhodné nejsou, jestli se s námi snaží manipulovat, tak Cranky Uncle je právě velmi zajímavý projekt, funguje i jako aplikace na mobilní telefony, který učí nejběžnější dezinformační postupy rozeznávat. Navíc je docela vtipný. No a samozřejmě mohu tady odkázat i na řadu různých informací, přednášek a dalších zdrojů. No a na závěr mi dovolte, abych poděkoval všem, kteří mě dali zpětnou vazbu a pomohli s přípravou videopřednášky, fotografie a nebo samozřejmě celý projekt finančně podpořili. Děkuji. No a chtěl bych poděkovat samozřejmě i vám za pozornost a popřát hodně štěstí v naplňování tohoto tak důležitého očekávaného výsledku učení. Naschledanou.